Čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska mi začala objemová příprava. Mám první den, co jsem přihodil jídelníček. Doteďka jsem měl vlastně takovou dietu, abych po operaci něco málo zhubnul a mohl dát takový pomalej a kvalitní objem. Vlastně dneska ráno jsem navážel 80,5. Chtěl jsem 80 až 78. Bohužel jsem začal vlastně poslední 14 dní srpnu. Což dneska je vlastně, v pondělí by to bylo 3 týdny, co bych držel dietu. Vlastně za necelý 3 týdny jsem dal dolů, měl jsem 86, mám 80,5, 5,5 kilo. Takže to je první věc. Další věc, překopal jsem tréninkový plán, ale k tomu si víc povíme k povídání, tak já jdu teďka na trénink. Uděláme to dneska taky drobět jinak. Dneska to bude, chvilku budu cvičit, chvilku budu povídat a řeknu nějaké informace, jak to vlastně bude v objemu vypadat, jak budu pravidelně točit videa, co vám všechno řeknu a takovéhle ty věci. Dnešním videem zahajuju přípravu na jaro 2021. Jdu do klasické kulturistiky. Vlastně dnešním dnem jsem zahájil objem. Uvidíte část povídání, povím vám něco o jídle, jak jsem si nastavil, něco o tréninkách, jak jsem si nastavil a něco o tom, jak to bude probíhat, jak dlouho budu v objemu, jak budu dlouho v dietě. Vlastně ještě něco řeknu k tomu, k takovým předzávodní dietě, co jsem vlastně měl teďka od doby operace. Všechno povím, doufám, že nezapomenu zmínit všechno, protože jsou tam hodně důležité věci. Vlastně teďka jsem skončil dietu a ta dieta úplně nebyla taková, jak bych to. Prostě nevypadá vzhledově, že bych skončil dietu, ale bohužel dlouho to trvalo, než jsem se nějak uzdravil a tohle to už se nemohl ovlivnit. Tak jo, tak já jdu na cvičení. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, am I not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief. For my crew on bullets rattling and whistle at your toque never sleep eyes open hands clutching on my loop this a war zone this a war zone yo this a motherf***ing ty krávo to je slabý si tam ty tři dojdu war zone. Co se týče objemových tréninků, mám to nastavený tak, že jedu formou AB, volno, AB, volno a takhle pořád dokola. V den A mám nohy a záda, v den B mám prsa, ramena a ruce. Nastavil jsem si to takhle, abych stihnul vlastně dvakrát týdně dát celé tělo. Chtěl jsem to i třikrát týdně, ale úplně tu ten bonus si asi nechám spíš do diety, i když ono by to šlo i do objemu, abych podal víckrát tělo, protože nám naturálně to hypertrofuje 24 až 72 hodin, 72 hodin obdařeným jedincům geneticky, 48 jenom obyčejnějším cvičencům. Takže to je z tohohle. Vlastně jedu si to sám, cviky mám furt nahodilé, teďka v objemu pojedu spíš základnější cviky, více klubové cviky, míní sérií, opakování kolem 8 až 12, někdy i 15. Ty větší svaly vlastně 8 až 12, ty větší svaly se budu snažit 10 až 15. Budu se snažit zvednout váhu, budu tam jezdit nějaký občas intenzifikační prvky i opakování a tak věci. Samozřejmě hlavně tuto si nechám do diety, ale v objem je dělaný vlastně na větší pauzy, větší váha, to je hlavně základ, více kloubový cviky. To by bylo k cvičení, teď řeknu něco k jídlu. Vlastně dietu jsem skončil na 1750 kalorií, k té dietě se vyjádřím nakonec. Teďka jsem vlastně v objemu a mám tam tuším 1900 kalorií. Nejezdím vůbec kardio, budu jezdit jenom jednou týdně, 10 až 20 minut. Záleží, jak to budu stíhat a jak bude hlavně chuť, což vím, že chuť nebude, ale budu si to dávat.
Co se týče k tomu jídlu, tak mám vlastně 800, teda 850, chtěl jsem 850, ale nakonec mám 19 kalorií. Ráno mám vločky, 50 gramů, k tomu mám banán zatím, 50 gramů taky. Zalívám si to proteinem s vodou, dávám si ještě do toho proteina glutamin. Jo, dávám si tam glutamin, jednu odměrku, tuším, že to je 5 gramů. Protein má asi zhruba 30 gramů na dávku. Pak mám svačinu, to je většinou předtréninkové jídlo, mám tam 3 vajíčka. Pak mám po tréninku většinou protein, pak mám delší dobu po tréninku, zhruba ty 3 hodinky až 2 hodinky první jídlo. Mně to nesedí jíst extra nějak hodinu po fitku nebo takhle, většinou se mi potom divně a mám takový žaludek na vodě a nesedí mi to, takže jim většinou 2 až 3 hodiny po tréninku. Tam mám vlastně rejži s hovězím, takhle mám jakoby po tréninku, pak mám ještě jednu svačinu, to mám to samý, a pak mám jakoby večeři, to mám to samý úplně. Mám to rozdělený na stejné kalorie, aby ty 3 jídla měly. Vlastně poslední jídlo před spánkem, co dávám na noc, je tvaroh. Mám tam zhruba půlku tvarohu, což je 110 až 115 gramů. V tom mám olivový olej, kakao, hořkou čokoládu. A to myslím, občas tam dávám ořechy, ale ořechy tam teďka nemám, protože mám takový kalorie, tak jsem si tam dal tuto základní, co mi tam chutná a co tam jakoby nejvíc moje tělo chce. A vlastně na co je chuť, abych ten večer tvaroh jest, protože samotný tvaroh jsem jet vlastně doteď v dietě a teďka už se mi to moc jíst nechce. Samozřejmě dal jsem si tam jednou týdně buď refeed nebo jakoby cheat meal, ale samozřejmě jsem v objemu, takže to není jako v dietě, že to jsou kalorie navíc, ale mám to započítaný, budu muset jedno jídlo upustit a dát si to v těch kaloriích zhruba podle oka v těch, co mám, žádný kalorie navíc v objemu. Protože moje váha, nebo plánuju s váhou jít nejvíc na 83 až 84 kilo. Začal jsem se připravovat na jaro 2021 do kategorie klasická kulturistika. Myslím, že měřím nějakých 179 a kousek, myslím, že 179 a půl, takže se vejdu do kategorie od 175 do 180 centimetrů. Teďka mám vlastně, když jsem dokončil tu dietu, tak jsem měl 80 a půl, teďka už mám, mě to skočilo na 81 kilo. Vlastně nejvíc tu té kategorii můžu mít 86, což teďka jsem v objemu a mám 81, takže myslím si, že když to vysekám do diety, že budu mít nějakou závodní formu kolem 70 kilo. Možná, že i něco lehce pod 70, záleží, jak se mi to podaří stahnout. Mám tam docela v dietě čas a prostor to nějak zmanipulovat a budu se snažit udělat co nejlepší formu. Jakoby praxi teorii mám a takovéhle věci, bohužel jsem si to ještě v praxi neskusil, protože jsem vlastně zvolil jít tu ten rok na operaci a ještě, že jsem to zvolil, protože vlastně byla koronavirus a všechny závody se zrušily na jaře. This a war zone, homie, say you ready and prepare. Take a minute, make them aware. Well, I'll be sneaking in the back, but it's worth the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down, all cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. K dietě se vyjádřím vlastně zhruba v lednu, myslím si, že začnu hned od ledna, ještě uvidím přesně, na kdy mi vyjdou ty závody,
Myslím si, že mistrovství Čech by mělo být někdy zhruba půlce května, nebo možná, že dřív, protože už jdu za muže, tak musím podle mužů. A záleží podle toho vlastně, jak tohle to dopadne, tak podle toho se budu vlastně orientovat, jestli půjdu i na mistrovství České republiky, nebo si dám rok pauzu nebo pauzu. Prostě po závodech to utnu, začnu pomalu do objemu, šel bych do objemu na rok a vlastně potom bych za rok šel na mistrovství České republiky ve stejné kategorii v klasické kulturistice. Uvidím, jak to bude, jaký budu mít umístění a podle toho se rozmyslím. Většinou to bývá týden, 14 dní potom, takže by to mělo zvládnout a stačit. Samozřejmě uvidíme, jak mi dojde forma takhle. Třeba ta forma na těch mistrovství Čech úplně tolik nevyjde, ale to umístění třeba nebude úplně takový strašný a třeba tu formu dotáhnu a na mistrovství České republiky by se mi mohla povést lepší. Uvidíme, jak to bude vypadat, jak mi půjde dieta vlastně. My jsem zkoušel vlastně se svým bývalým trenérem dietu, tam jsem zhubnul na 75,5, už se mi vlastně prořízávalo břicho, prořízávali to, vlastně držel jsem to potom asi ještě měsíc, ale už jsem zapomněl udělat fotku, úplně jsem to nasledoval, moje psychika úplně nebyla minulý rok taková v pohodě. Dlouho jsem se rozmýšlel, jestli půjdu do federace IFFB nebo ICN. Proč jsem chtěl jít do ICN? Minulý rok mi vlastně můj bývalý trenér řekl, že možná bych měl v ICN větší úspěch, že úplně moc extra nerostu. Tak jsem to přemýšlel a takhle. Ale vlastně, co jsem viděl teďka ty závody, co jsem viděl, vlastně co tam byl Aleš Lamka a Lukáš Hroubík, oni tam úplně neměli tolik lidí, byla korona, lidi se třeba báli a takovéhle věci. Třeba příští rok bude víc, uvidíme, jestli teďka nebudou zase nějaké opatření kvůli tomu koronaviru. Zase se to nějak nezeseká, doufám, že mi nezavřou fitko, protože pak bych byl asi v háji, to je jediné, co mi může zkazit, ten koronavirus. Doufám, že se to nestane. Takže k tomu jsem se rozmyslel, ještě jsem přemyslel o ICN, ale jako ve svém duchu jsem si řekl, že by pro mě třeba neznamenalo být na nějakých přednějších příčkách v ICN, pokud bych byl. Nemůžu říct, nevím, jak tam úplně jsou připravený, nikdy jsem se na ně nekoukal. Chci tam zkusit zajít se teďka podívat, ale to už jenom proto, abych spíš viděl, jaká je tam atmosféra, jak to tam vypadá v té federaci. A vlastně rozmyslel jsem si, že půjdu do té IFFB, že i kdybych byl na 10. místě a bylo tam 14 borců, a kdyby ty 4 borcové byly nasypaní a já jsem je porazil, tak už tohle to bude pro mě znamenat víc, než třeba být v prvním vyvolání vlastně v tom ICN. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, am I not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief. For my crew on bullets rattling and whistle at your toque never sleep eyes open hands clutching on my throat this a war zone this a war zone. Co se vlastně týče mojí diety doteďka, tak jsem vlastně byl 15. dubna na operaci. Myslel jsem, že už začnu třeba někdy v červenci, v červnu, v srpnu, bohužel prsa mi pořád natýkaly, aniž bych ještě cvičil. Vlastně cvičit jsem začal těsně potom, asi 14 dní, co se začaly otvírat fitka. Já jsem začal cvičit 26. května, ale cvičil jsem jenom nohy. Pak jsem měl někdy na kontrolu, tam už mi řekl, že už bych mohl začít, jakoby, že ještě nemám začít cvičit prsa. Vršek už jsem taky cvičil, že mám ještě počkat měsíc než to, protože
už strašně mi natýkaly a kdybych začal cvičit, tak by mi to natýkalo to a už to bylo pro mě i takhle nepříjemný, hlavně některé rozsahy a u ramen třeba nebo u zad mi dělali problém a strašně mi to bolelo, loupalo mi v tom, takže jsem tomu nechal klid. Vlastně chtěl jsem začít už i dřív dietu jsem vlastně nezačal, protože jsem čekal, až se to uzdraví, abych měl dostatek jídla, tělo mělo dostatek živin a co nejdřív se to uzdravilo. Takže jsem čekal do 17. srpna. 17. srpna jsem vlastně začal jít do diety a myslím si, že týden předtím už jsem začal zkoušet cvičit prsa. Ještě mi to ten týden bolelo, natýkalo mi to potom, ono to natýká i doteď. Doktor mi řekl, že vlastně ještě nějaký půl rok, rok to může natýkat. Záleží, jak se to uzdraví, ale už to není takový strašný, že už by mi to vadilo a hlavně bolelo. Až 17. srpna jsem začal držet tu dietu. Měl jsem vlastně 2 týdny, abych zhubnul. Zadal jsem si 6 kilo, měl jsem 86, ono se to pohybovalo 85,5 až 86, ale nejvíc jsem naměřil ten den, co jsem začal 86 kilo. Do dneška jsem se vlastně dostal na 80,5 kilo. Zhubnul jsem 5,5 kila za 3 týdny. Je to docela dost na mě, bylo to docela náročný. Zkoušel jsem tam jednu kravinu, že jsem si tam šel na 36 gramů sacharidů, měl jsem tam jenom ráno 30 gramů loček, neměl jsem to dělat, měl jsem hned zvýšit cvičení, držet si větší kalorie, nechodit na nějaký nuly nebo jenom 36 gramů pod 50 gramů, to je, vůbec se mi to nelíbí, necítil jsem se dobře, je to kravina, vydržel jsem to jenom 3 dny, pak jsem tam asi 3 dny zaprasil, takže se mi zase drobec zvedla váha, pak jsem si zvednul kalorie asi na 1850 až 1900 kalorií, na tom jsem to držel. Přidal jsem víc cvičení týdně, přidal jsem víc kardia a na tom mi to šlo líp a cítil jsem se líp. Nechápu, jak někdo může jezdit nuly nebo takovýhle věci, radši bych si přidal vždycky cvičení a pohyb. Nešel bych na nějaký strašný nízký hodnoty. Je to strašný. Nedoporučuju to. To by bylo asi k tomuhle videu všechno. Už mě nic nenapadá co říct ohledně závodu. Budu se snažit sem dávat 2x za měsíc. Uvidím podle toho, jak to budu stíhat a jak to budem stíhat točit. Vlastně vydávám video jednou týdně v neděli. Víckrát to asi zatím neplánuju, protože bych to nestíhal. Takže jednou až 2x za měsíc určitě uvidíte nějaký video, nějaký výsledky. A uvidíme, jak mi to půjde. Vlastně dozvíme se to, závěr se dozvíme na prknech. Budu se snažit to točit, doufám, že na těch závodech to bude točit. Myslím si, že by s tím být problém neměl, že když tam budu sám na těch prknech, že bych to mohl točit a natáčet. Když tam bude více borců, nevím, jestli by to bude povolený, abych to mohl natáčet pro své soukromé účely. Tak jo, to je asi ode mě všechno, tak se mějte a hou!